Zdravím všichni, vítám vás u dnešního videa. My jsme právě dorazili na Slovensko a dnešní video teda bude vlogísek ze Slovenska. Takže teďkon jsme byli na večeři a půjdeme do wellness. Dneska jsem vám jak se zapomněla vlogovat, ale dopoledne jsme byli plavat a potom jsme byli ještě v termálech. A potom odpoledne jsme byli ve městě Komárno. Chtěli jsme jít k tomu místu, kde se stýká Váh s Dunajem, ale prostě to tam bylo nějaký zavřený, takže jsme tam nemohli. Takže jsme byli v tom Komárnu, což je město, které je na hranici Slovenska a Maďarska, takže jsme se i po mostě prošli jakože do Maďarska. Teďkon dopoledne jsme byli plavat v bazénu a potom taky zase v termálech a teďkon půjdem prý na nějaký skalní městečka, nebo nevím přesně co to je, ale uvidím. A večer jsme pak šli ještě zase do termálu. Další den jsem vám nějak zapomněla vlogovat, ale dopoledne jsme byli jako ty další dny zase plavat a potom zase v těch termálech. Dopoledne jsme pak teda byli na návštěvě u příbuzných, tam jsem vám teda nic netočila. Ano, mám na Slovensku příbuzný, ale jsou docela vzdálený, takže se s nima za stolik často nevídáme.